Východočeské derby, Petr Sýkora z Pardubic a proti němu Filip Pavlík z Hradce Králové. I to bylo finále soutěže Tvrdost střelby. Výkony byly neskutečné, pomohly i vyladěné hokejky. Byly docela kazové, takže jsem si vybral potom ještě nižší hokejky. Petr Sýkora loni ve finále neuspěl. Spravil si chuť letos? No, tak asi byla trošku tvrdší hokejka, no. Pokud se podíváme do světa, největší rány pukem létají přes 180 km za hodinu. Jak obstáli finalisté? Jen prozradíme, že rekord projektu Extraligová nej byl pokořen. Finále bombardáků Petr Sýkora versus Filip Pavlík. Celé video najdete na hokej.cz a hokejka.tv.cz.